Zdravím vás. Vítejte na posledním dílu prestižní soutěže Královna kuchyně, ve kterém se utkají teď poslední dvě soutěžící, Květoslava a slečna Ester. Obě se utkají a uvidíme, která z nich si zaslouží titul Královna kuchyně. V dnešní výzvě jsem celkem nervózní, ale myslím, že bych to mohla zvládnout, protože paní Květoslava se v minulých výzvách moc nepředvedla. Z dnešní výzvy nemám strach, mám již hodně zkušeností a znám spoustu receptů a s tím se slečna Ester samozřejmě chlubit nemůže. Rozhlédněte se kolem sebe. Jsme na venkovském statku a bylo by dobré, kdyby vaše dílo bylo ve stejném duchu. Takže vaše poslední zadání bude typická venkovská kuchyně. Já jsem z města a vůbec nevím, co se dá na venkově vařit, takže jsem se rozhodla pro asi největší venkovskou klasiku, to je svíčková na smetaně s houskovým knedlíkem, tak snad bude porodcům chutnat. Já již několik let žiju na vesnici, takže s tímto tématem nemám sebemenší problém. Uvařím oblíbené jídlo mého manžela a tím je hovězí v kuřecím kabátku s bramborovým puré. Veškeré ingredience máte ve spižírně. Vašich 60 minut vaření začíná teď! Viděli jste to? Tam mrcha mi nechal jenom tenhle kousíček. No poraďte si s tím, co máte, držíme palce. To myslíte vážně jako jo? Já se na to... Tak jak vám to jde, co vaříte? Rozhodla jsem se dělat svíčkovou, právě si na ně mixuji zeleninu, maso mám připravené bokem, budu ho dělat později, ale musím si ho hlídat, aby mi ho paní Květoslava nesebrala. Víte co, tak si dejte to maso na druhou stranu stolu, aby na ní nedosáhlo. To je dobrý nápad, děkuji moc krát, jste mi moc pomoct. Hodně štěstí. Děkuji. O bože, co to je tohle? No já tady momentálně připravu kabátek na ten kousíček masa, co mi ta špína nechala. Původně to měl být jenom plátek kuřecích prsou, ale hold to budu muset nacpat do celého kuřete. Jako tohle? A není to hotový už? Tady to... Ježiši, pane bože, já jsem to spálila! Co to je? Co to je? No tak co koukáte, běžte si po svým, už je to v pořádku. Tak jak to, pánové, vidíte? No, myslím si, že Ester má velkou šanci na výhru. Ta vůně, která se line od jejího stolu, no prostě úžasné. To baví. Tam máš čávu, to je to. Baví, to baví. Rozhodně ví, co dělá. No, samozřejmě. Tak jestli máš pravdu, Arnošte, taký pokrm by mohl chutnat velmi dobře. No, se těším, jo. A jak je na tom druhá soutěží? No, já mám takový nejasný pocit, že to její vaření je takový, takové... specifické. Máte 5 minut na dokončení. Měl byste pomalu začít servírovat. Do prdele, sakra! No co to zase dělám? Deset, devět, osm, sedm, šest, pět, čtyři, tři, dva, jedna. Ruce vzhůru. Na začátku výzvy jsem byla celkem nervózní, ale mám pocit, že se mi to povedlo, tedy doufám a snad bude porotě chutnat. Jediné, co bych nechtěla, je to v poslední výzvě zkazit. Dnes jsem to absolutně nezvládla, nějak nejsem ve formě. Ale vyhrát jsem rozhodnutá za každou cenu. Honci to budu muset zařídit jinak. Tak jako první nám přijde dát ochutnat svůj pokrm slečna Ester.
Myslím, jak to maso je krásně protočené. Když se rozpadá na patře. Ta omáčka je krásně smetanově navinula a s těmi brusinkami. No výborné, výborné. Maso je opravdu výborné, akorát ty knedlíčky jsou takový tuší trošku. Myslím, že to je odpustitelný. Ono fakt harmonie chutí, opravdu. Žasný. Děkuji moc krát. Jsem ráda, že porodcům mé jídlo chutnalo a chápu, že ve finále musí hodnotit přísně a proto doufám, že budou stejně přísně hodnotit i výtvor kolegyně. A nyní je na řadě výtvor paní Květoslavy. Vypadá to velice zajímavě, co říkáte? A to kuřátko je schválně takové měkké? Ježišmarja, já v tom svazku zapomněla upéct. Ale vůbec to nevadí, to nevadí. My to zvládneme bez toho. Ohodnotíme jen to pije, okolo, ne? Tak jo. Líbí se mi, jak je ta travní ozdoba, jak nahoře, tak i ve spod. Tam je? Dobré. Ono mě to čeká osvěží. Aha. Tak tady to na to doplnění, ta ozdoba, jak krásně drží tu konzistenci. To byl váš nápad, váš výtvor, výborné. A ten vlas tady, tak krásně, jak příjemně, krásně drží tu konzistenci toho kuřete, toho pyré. Děkuji. A tak my také děkujeme. Tak my se teď poradíme teda, jo? No, pojďte. Bylo to těžké rozhodnutí, ale oblásek, opravdu oblásek, vyhrává. Paní Květa! Já to věděla! Pojďte ke mně, kluci moji zlatý, vy moji koblížci! Jo, takže ještě trofej. No jo. Děkuji, Oskárku. Čumáčku můj sametový. No, výborně, výborně. No, co vy tady ještě děláte? Běžte si po svých. Yeah.